Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda Asociace nezávislých médií a bývalý policejní ředitel, což je velmi důležité v tomto pořadu, pan Stanislav Novotný. Pane Novotný, já vás tady u nás vítám opět po čase a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i vašim posluchačům. Pane Novotný, v poslední době zažíváme v podstatě, řekl bych, ve Spojených státech pomalu občanskou válku. A vyprovokovalo to všechno ten policejní zásah na toho černého recidivistu, zločince, ze kterého se teď dělá svatoušek, Floyda. Ale viděl jsem ty záběry, jak mu ten policejista delší dobu klečí na krku. Mohl byste vysvětlit, proč se to vůbec děje, když ten člověk už měl spoutaný ruce za zády, proč mu klečeli na tom krku? Tak samozřejmě, že to byl ten zásah, byl určitě přehnaný, to nelze vlastně jako žádným způsobem rozporovat, že mu ještě klečel teda na tom krku, ale nicméně vzhledem k tomu, co se stalo potom, tak ta věc byla nesmírně nafouknutá, tady dejme tomu, mohl být ten policista potom popotahován a stíhán a tak dále a celá věc měla být naprosto standardním způsobem řešena v trestním řízení, ale tady se ukazuje, že každý takový okamžik je okamžitě využit a jelikož se do toho vložila ta slavná organizace Black Lives Matter, kterou platí pan Soros, tak je vidět, že jak si ty věci se děly potom už náhodně, takže ten spouštěcí mechanismus byl samozřejmě nějaký zákrok, ale nicméně nešlo jenom o ten zákrok, šlo o to, že celá řada lidí už byla připravena na to, že se pustí do toho sporu s jakousi pro ně obtížnou mocí, nebo vlastně s tím, s čím bojuje u nás milion chvilek, to znamená s výsledkem voleb. To je vidět, že v těch Spojených státech je tohleto ten problém. Takže já bych neviděl tolik jenom v té technikálii u toho zásahu, že jaksi tam se stalo něco jaksi zásadního, ale ta nepřeměřená reakce spíš mě děsí. Protože jestliže se stalo to, co stalo dobře, tak je tady potom nějaké standardní řízení, zjistí se pravda, jestli byl ten zásah opravdu nepřiměřený. Ale to, co se dělo potom, a jelikož se ukazuje, že zatím byly opět peníze toho bílého koně těch bankovních rothschildovských struktur, tak se ukazuje, že jak si tady šlo něco jiného. Oni se ty protesty v podstatě zvrhli na to rabování, ale zase jsem viděl videa, určitě jste je viděl taky, že se toho nezúčastňovali jenom ti černí, ale i bílí. A hlavně jsem tam viděl jeden nápis. Tento obchod je černocha. To znamená, ten se neraboval. Tak tady vidíme, že to je někým řízené, že to je někým dirigované. Sjeli se tam příznivci Antify nejenom ze Spojených států, ale i z Evropy. Jak vidíte tenhle ten způsob té organizace těchto protestů proti tomu vládnímu establishmentu, proti výsledkům voleb v podstatě, protože si musíme uvědomit, že je volební rok ve Spojených státech a oni se hrozí, že by mohl znova vyhrát Trump. Je to rozhodně spor mezi takovou tou clintovsko-obamovskou strukturou, na kterou je napojený Deep State. A Deep State to jsou samozřejmě struktury, které umějí proorganizovat mnoho věcí velmi daleko, protože do toho Deep Stateu patří všechno to, co se týká státní správy, včetně třeba tajných služeb, různých silových struktur a tak. To znamená, že je to velmi vážné v tom, že tyto struktury se chtějí vrátit zpátky zase silovým způsobem k moci a nechtějí respektovat to, že lidé by chtěli pokračovat jiným způsobem, než jak se vládlo posud. Jako je vidět, že to v podstatě globální útok na ten starý svět z jedné strany, z druhé strany je i pochopitelné,
lidem ten starý svět nelíbí, protože ten starý svět reprezentují právě ti, kteří zároveň ale platí ten odpor těch struktur, toho deep stateu, který vlastně využívá těch mladých lidí, anebo těch lidí, kteří si nepřijí, aby se pokračoval tak, jak se pokračoval doposud. Takže on je to docela složitý strukturálně tedy složitý spor. A je vidět, že jde o to, aby se vlastně spíš udrželi u moci paradoxně ti, kteří tu současnou situaci zavinili. To znamená, v tomto případě bych řekl, že ten největší problém, který vůbec před námi stojí, je to vytunelování toho celosvětového bankovního systému, kde tedy ta Amerika hraje tu roli číslo jedna, protože to jsou především lidé, já jim říkám západní oligarchové, kteří se snaží globalizovat svět a podřídit si ho zcela. No a teď se najednou nějaké části té společnosti brání a dokonce v volbách dávají najevo, že takhle pokračovat nechtějí a oni zároveň jsou ochotni i ty, kteří si uvědomí, že to takhle nejde, ale zároveň nejsou ochotni spojovat to všechno jenom teda s těmi výsledky těch voleb, tak je vlastně tlačí do toho střetu. V podstatě my to vidíme, tenhle ten problém nejenom ve Spojených státech, ale je to po celém světě. Protože se ty protesty rozšířily. My to tady zažíváme už druhé volební období prezidenta Miloše Zemana, ty neustálé útoky. Ono je to nepřestalo bavit, útočí pořád, teď v podstatě kvůli tomu pan Sereš platí milion chvílek. Ale pane Novotný, vysvětlete mi jednu věc. Ten deep state, který je reprezentovaný tím Clintovskou, Obamovskou klikou, jak se správně řekl, velice výstižně, tak my víme, že oni rádi sahají k násilí a není vyloučeno, že pokud by se oni dostali k moci, tak by tady mohl být globální válečný konflikt. Toto ti lidé, kteří teď dělají ten break v té Americe, nevidí, nevědí. Ti si to určitě neuvědomují, protože si neuvědomují, že třeba titíž lidé, kteří je do toho konfliktu ženou, tak jsou zároveň viníky toho, že vlastně se vytvořila v té společnosti neúnosná situace. Ta neúnosná situace totiž spočívá zejména v tom, že opravdu ten desetinásobek těch vykazovaných peněz v bankovním světovém systému oproti tomu, jaký je opravdu reálný ten stav, tak to znamená, že prostě tady bylo všechno vytunulováno, vysáto. No a teď jde o to se zpátky na tom celém zhojit a ještě si udržet moc, protože když si neudržím tu moc, tak to znamená, že prostě naprosto normálně nejenom, že půjdu do toho chládku, že patřím do toho kriminálu, ale ono mě to může smíst úplně fyzicky. Ta situace je velmi vážná. Opravdu já tam vidím jako tu největší hrozbu té naší civilizace. Tu vidím v tom chování bankovního systému, to znamená v tom chování i těch na bankovním systému závislých nadnárodních korporacích. A to je něco, co vytvořilo tento stav, ale samozřejmě mnoho těch mladých lidí, kteří třeba nemají přílišný rozhled nebo jsou jenom plní nějakých emocí, si to neuvědomují. A pak je samozřejmě celá řada lidí, kteří zase organizují za nějaký příjemný příjem, nebo příjemný, ono to někdy může být i jen velmi málo, organizují ty protestní akce a to samozřejmě těm lidem často ani nedojde, že jsou manipulováni. Že to je těžká manipulace vlastně. Takže proto oni nevidí třeba ty důsledky, které to může mít, ale mají pocit, že zrovna bojují proti tomu správnému nepříteli, protože teď je tam někdo formálně u moci, přestože se třeba snaží něco změnit i k lepšímu, protože je jasné, že především ta současná americká garnitura přece jenom se posouvá k tomu praktičtějšímu světu. Ten Trump je daleko více závislý dnes na výrobcích skutečných, to znamená
nejenom na těch spekulantech, nejenom na těch lidech, kteří jenom tisknou ty peníze. Ne, že by to nebyla součást toho jeho světa, ale především jaksi to, že tady chce rozhýbat nějaké to zrzlé pásmo, třeba to americké strojírenství a tak dále, byť tedy se ta Amerika nachází v příšerných dnes podmínkách, protože vyvezli vlastně celou výrobu mimo Spojené státy, zejména tady do východní Asie, a teď tedy jaksi je to téměř kvadratura kruhu, kterou on řeší, no ale samozřejmě protože musí se podívat jaksi potom, kdo je také tím viníkem, co se tady všechno stalo, no tak pochopitelně je tím trnem v oku těm, kteří vlastně tu celou situaci zavinili. Tak proto je to tak strašně složité a je velmi potom obtížné, když nemáte v ruce média, nemáte v ruce ten mainstream, tak je velmi obtížné potom to rozklíčování. Pokouší se o to stejně jako u nás, pokouší se o to různá americká alternativní média, ale samozřejmě nejsou zdaleka tak slyšena, takže se potom nedivme, že celá řada lidí, kteří jsou manipulováni těmi, kteří organizují ty různé násilné protesty, tak jsou strženi a mají pocit, že dělají nějakou správnou věc, takže není to otázka zdaleka nějakého rasismu, nebo to je vidět, že se toho účastní lidé z nějakých jiných ideologických důvodů, ale jde prostě o to je hnát jenom proti té zvolené moci. Tady je vidět, že to je ten skutečný důvod a je to vidět prostě i na všech těch ostatních opatřeních, která se zejména tady v rámci té pandemie, která vlastně žádnou pandemii ani nebyla, protože se ukázalo, že vlastně Světová zdravotnická organizace vyhlásila pandemii v podstatě proti pravidlům, která byla kdysi stanovena, to znamená, že nesplňovala vůbec ani ty parametry, tak je vidět, že v rámci té pandemie se tady rozjela celá řada opatření, která jsou na jedné straně likvidační pro ekonomiku a na druhé straně se potichoučku vymýšlí, jak zachránit ty hlavní viníky, a těmi hlavními viníky jsou opravdu ty familie, které využívají jenom těch spekulací, jenom těch všelijakých prapodivných derivátních operací bankovních, a ti zase zároveň mají tak nesmírné prostředky, že si zase platí ty manipulátory, kteří ženou potom ten dav proti té stávající moci, proti tomu našemu starému způsobu života, protože se chtějí zachránit sami a chtějí vidět ty jiné obětní beránky. A ti lidé, kteří potom protestují, jak si neuvědomují, že oni potom budou splácet, platit za ty jejich hříchy. Ano, máte pravdu, ta pandemie nesplňovala ta kritéria početní, když byla vyhlášena. Taky už je dneska bez pochyby jasné, že ten virus byl uměle modifikován, to nám potvrdila dvakrát paní doktorka Peková, a nejenom ona. A využil z toho jenom ten bankovní, ten deep state, protože to tvoří přece ty rodiny bankovní, aby rozpoutali tu světovou ekonomickou krizi, která se čekala, a ekonomové říkali, že to musí přijít, protože to je cyklické, aby se vydělávalo víc peněz, tak musí schudnout obyvatelstvo. Co říkáte, pane Novotný, na to, že v podstatě se tam právě tento boj o, řekl bych, o nadvládu na Spojenými státy, protože to je zaměřený proti prezidentu Trumpovi, tak že se to v podstatě zvrhlo, nebo jestli to bylo cílené, to je moje otázka, na rasismus proti veškeré bílé rase. Proč o tom hovořím? Na Staromáku byla taky demonstrace proti tomu policejnímu násilí. Byli to především američtí občané. Všechny nápisy, které tam byly, tak byly v angličtině. A četl jsem někde, že se někdo ptal těch Američanů, proč tady protestují proti naší policii, která nic takového nedělá. A odpověď zněla, protože je bílá. No tak to už je, pane Novotný, podle mě rasismus jak vyšitý. Jak to vidíte vy, tohleto, že se to
na ten rasismus namontovala tato snaha o ovládnutí světa? Samozřejmě, že to rasismus v opačném gardu a je přece jasné, že já si myslím, že zvláště v této zemi jako toho rasismu moc opravdu není a ty tendence tady nikdy tak výrazné nebyly. Od toho jsou jiní, kteří nás potom spíše pomlouvají, ale tady jde o to, že samozřejmě ty menšiny, které jsou závislé na dávkách a nejsou u nich tak patrné ty pracovní výkony a na pozitivní diskriminaci a tak dále, tak jsou náchylné k tomu daleko spíše se zapojit do takových procesů, protože je to pro ně snadný důvod přežití a je naopak svinstvo od těch různých podněcovatelů státních struktur a politických nějakých vlivových skupin, že to podporují právě proto, že si uvědomují, že tím snadno získávají podporovatele a případně voliče. Takže v tom spočívá ten problém. To znamená, místo, aby se skutečně řešil, jak si ten problém toho jako širšího zapojení těch lidí, to znamená, aby se dbalo na patřičné vzdělání, na to, aby opravdu ti lidé byli daleko platnější v té společnosti, tak místo toho se samozřejmě podněcují ty skupiny, které nemají třeba patřičné vzdělání, nemají patřičné schopnosti a jsou to ti, kteří jsou potom rádi, že mohou protestovat a potom, dejme tomu, očekávat nějaký snadný život v budoucnosti. Samozřejmě ono se to nestane. Ono to, v té budoucnosti potom budou postiženi všichni, včetně těchto skupin. Ale pokud tady existují tyto kampaně a ty kampaně šíří mainstreamová média zejména, tak samozřejmě ti lidé jsou potom náchylní k tomu, jako ten hlas vyslyšet a nemyslí příliš dopředu a neuvědomují si, že je to potom sebele také, protože samozřejmě na ty dávky a na to snadné přežívání bez práce nebude. Řekli jste předseda Asociace nezávislých médií, takže se zeptám. Můžete nám, pane Novotný, vysvětlit, prosím, proč se tomu ten mainstream, ač konkrétně česká veřejnoprávní televize, ale oni už jsou to ty hlavní televize skoro všechny, proč se k tomu vůbec propůjčují? Proč neinformují objektivně? Proč oni neustále jenom prosazují jeden směr, který notabene není správný? Vytváří tady někdo nějakou atmosféru a ten někdo je často docela dobře pojmenovatelný, protože často se ti lidé třeba schází na americké ambasádě, a to i tedy novináři v americkém kulturním centru mají co si společného s Aspenským institutem a je tady obrovský už dnes počet různých nájemných politických ziskovek, jak jim říkám, a tyhle ty NPZky, které jsou živeny z různých, nejprve tedy to byly zahraniční prostředky a dnes po jaksi značném vydíracím tlaku na stát jsou živeny i ze státního rozpočtu nebo z veřejných rozpočtů obecně, protože jsou živeny i z rozpočtů komunálních, tak ti samozřejmě mají zájem na tom, nebo respektive plní úkol, které po nich chce zadavatel. Takže to jsou lidé, kteří vědí, že když se nebudou chovat tak a tak, tak nebudou jednoduše zaměstnáni. A zároveň tím se vytvořila určitá atmosféra jakési autocenzury, takže si všichni dávají pozor, jak v tom mainstreamu a nejenom mainstreamu, ale v důležitých veřejných institucích, v institucích dokonce i soukromých, kde zase ti zaměstnavatelé jsou závislí na tom, že se chovají tak a tak, jinak budou mít problém. Například nedostanou dostatečné reklamy, budou zařazeni na nějaké seznamy.
a nebude jim potom distribuována reklama, takže nebudou se moci živit a nebudou moci vydělávat peníze. No a všichni potom cítí, že je třeba se chovat takovým a takovým způsobem. No a samozřejmě tady lze vystopovat celou řadu institucí, které ještě stojí za těmi třeba na prvním místě naivními a na druhém místě vlastně nepříliš jaksi vábnými neziskovkami, tak za nimi ještě stojí samozřejmě takové ty různé aspenské instituty a jak říkám, jako poměrně průhledné, jaksi třeba americké, německé různé instituce a nebo prostě i jiné další a ti lidé teda potom jednají pod tímto tlakem. Samozřejmě víme, že ta média mají nějaké vlastníky a ti vlastníci jsou také pod velmi konkrétním tlakem. Vlastníkem veřejnoprávní České televize je stát. Je to státní instituce. Teďka už se nebudeme zabývat tím, že to má specifické v podstatě podmínky, pro mě nepředstavitelné, protože máme tady zákon 106, protože to je státní orgán placený z našich daní, protože ty koncesionářské poplatky nejsou nic jiného než mediální daň. Tak od toho odhlídneme, že tam nesmí NKÚ, ale vlastníkem je stát. Ale teď mi vysvětlete, pane Novotný, Česká televize. Já do toho musím vstoupit. Není vlastníkem stát. Není vlastníkem stát, je to veřejnoprávní instituce, což je takový trošku kočkopes. Veřejnoprávní instituce je třeba i univerzita Karlova třeba. Hmm. Jo, takže jenom to je malá oprava, protože dřív to byl stát, dneska to není stát. Veřejnoprávní instituce, která samozřejmě zároveň má být kontrolována skrze nějaký volební systém, který organizuje stát, respektive tedy nakonec konkrétně politická scéna, ale on sám, ta samotná třeba Česká televize, Český rozhlas, jsou nezávislými, jakoby tedy formálně na stát. Formálně ano, finančně ne. Finančně jsou na tom tak, že jim ten stát schválil nějaký systém a zákon, na základě kterého jsou živeni z koncesionářských poplatků, tedy od nás, vlastně akcionářů těchto dvou akciovek. Takže my jsme vlastně akcionáři, protože stát, politici odhlasovali zákon, na základě kterého vznikla nějaká veřejnoprávní instituce, do které nějakým způsobem, dejme tomu, stát nebo respektive politici mohou mluvit, ale nicméně jako ten standardní systém je takový, že oni vybírají od nás daň, přestože jsme vlastně těmi koncesionáři a za tu daň, co jsou ty poplatky, potom provozují nějakou činnost a křičí, že jsou nezávislí na státu. Co si se křičí, oni jsou nezávislí na státu, co se týče názoru, ale v podstatě tam v roce 2000 tím spacákovým pučem si pro sebe uzurpovali Českou televizi, konkrétně si skupina určitých redaktorů, určitých zaměstnanců České televize a od té doby 20 let tam vládnou, manipulují a lžou a neříkají objektivní pravdu. A já se vás ptám, proč stát, politici, konkrétně teď tedy hnutí ANO, s premiérem Babišem v čele, které je hlavní silou, má 78 poslanců, proč oni nekonají ve prospěch občanů a když měli tu možnost tenhle ten spiklenecký moloch rozbít neschválením dvou let výroční zprávy, protože tam byly nesrovnalosti jako hrom, tak stáhli ocas mezi nohy a schválili to a neudělali nic. Proč, pane Novotný? No, protože, víte, my jsme malá země, každý na každého něco ví a znáte to už z Haška, to jsou ty jeho slavné obecní volby,
kde říká, každý na každého něco věděl a proto žili ve svornosti, samozřejmě v uvozovkách ve svornosti. No, tak takhle tady zhruba dneska žijeme, to je jeden problém. Druhý problém je, že ti politici často velmi přeceňují i sílu té České televize nebo Českého rozhlasu. Ono, ta sledovanost neustále klesá. A technologie dnes jsou takové, že snižují vliv té televize každým rokem velmi silně, ale oni pořád od toho něco očekávají. Je to jakýsi fenomén, jsou také často vyššího věku politici, kteří mají pocit, že ta Česká televize je posadí zase zpátky nebo alespoň udrží u nějakého kormidla. A tak právě proto se snaží chovat tak, aby si vlastně ten management té České televize, aby si ho získali. Nehledě na to, že samozřejmě nejsou úplně průhledné všechny ty vztahy, které se vytvořily kolem zvláště současného generálního ředitele České televize, zejména České televize, a není úplně jasné, nakolik jsou někteří politici třeba i propojeni přes nějaké své vlastní soukromé aktivity, třeba i s rozpočtem České televize, což je pro ně nějakým způsobem zřejmě příjemné. No a takže zájem nemají, ale někteří přece jenom si nakonec dnes řekli, že se pokusí alespoň o nějakou korekci, a tak máme nějaký výsledek, byli zvoleni lidé, které si rozhodně vedení České televize nepřálo. Jak to bude potom pokračovat dál, já jsem dost skeptický. Přesto tady určitá možnost je, že se nahlédne do toho, co vlastně naprosto podstatným způsobem utváří vztahy právě té České televize k politické scéně, a samozřejmě především zprůhledňuje to, co se děje uvnitř té samotné České televize, to znamená dofinancování. Teď jste narazil na věc, kterou jsem také chtěl hovořit o ní. Tady se strhl mediální poprask úplně šílený, pan Kalousek dokonce vyhrožoval, že opustí katolickou církev, protože kardinál Duka a biskupská konference nominovali jako kandidátku do Rady České televize ekonomku Lipovskou, která jasně říkala, že už předem, že by jí zajímalo to hospodaření. Ale přitom, pane Novotný, Rada České televize, pokud vím, má 15 členů. Nejdřív se volili 3, teď další 3. Přitom ti první 3 zvolení, ty byly taky neutrální, tihle ti druzí 3, tak ti jsou takový, řekl bych, trošičku rebelové, ale z 15 člené z Rady České televize, tihle ti 3, kvůli kterým vznikl takový poprask mediální a humbuk a Kalousek, já jsem se, že ho raní mrtvice, tak ty přeci nemohou nic ovlivnit. Tam se přeci demokraticky má hlasovat v té Radě České televize. Nemohu toho tolik ovlivnit, ale pokud budou mít jenom trošku odvahy a neusnou na těch odměnách, které budou pravidelně dostávat a budou jenom kývat, jako kývala naprostá většina rady doposud na základě toho, co jim vždy vytvořil generální ředitel, na základě toho, jak on vlastně vytvořil společně s předsedou usnesení vlastně každé té rady, tak pokud se budou ptát, tak se samozřejmě můžou spoustu věcí dozvědět. A té České televize je přece jenom spousta začerněných věcí, začerněných vztahů, tedy smluv, začerněných nejrůznějších odměn. No a samozřejmě jsou tam i ty věci, o kterých jste hovořil vy, že to systémová selhání obrovská, nemusíme je hned pojmenovávat trestně právním jazykem, ale to jsou právě ty věci, které se týkají například toho provaření té rezervy, která tam byla na digitalizaci České televize a která najednou byla použita na mzdy a tak dále. Takže miliardy lítaly tam a zpátky, a do toho ještě klidně generální ředitel řekne, že by potřeboval zvýšit poplatky. No, tak samozřejmě na takové věci se mohou ptát, ale to, co je, myslím, pro ně nejvíce citlivé, je to, že by se rozklíčovaly jednotlivé osobní vztahy a finanční vztahy. No a potom by to, protože
občan daleko více rozumí takovýmto jednotlivostem. Tohle je často pro něho moc složitý. To, co by třeba ještě potom měl zjišťovat nejvyšší kontrolní úřad, kdyby směl vstupovat do hospodaření České televize, tak to samozřejmě ty lidi děsí v tom vedení. Nejenom v tom vedení České televize, ale děsí tu celou řadu konkrétních figur, kde tušíme, že jsou všude problémy. Jo, a takže už jenom to, že se můžou ptát, no a samozřejmě při všech tajnostech se najednou můžou ty věci zveřejňovat, protože jako celá řada těch věcí vůbec nemá být tajných, které Česká televize velmi svérázně a svévolně činí tajnými. A to je další můj dotaz, pane Novotný. Podle zákona 106 jsou veřejně dostupné všechny informace týkající se státní správy, týkající se oblastí, které jsou financovány z veřejných prostředků. To znamená, že na městech jsou dokonce výnosem nějakého soudu, myslím, že kasačního soudu, tak nemůžou se obracet na utajované smlouvy s nějakými dodavateli, protože se jedná právě o veřejný zájem. Jak je tedy možné, že Česká televize si může s ohledem na tento znění tohoto zákona číslo 106 o svobodnému přístupu k informacím, že si vůbec může dovolit předložit smlouvy, kde tam je napsáno, že ten a ten den se udělala smlouva a všechno ostatní je černé. Není to, pane Novotný, flagrantní porušení zákona číslo 106, což by mělo být ve právním státě trestné? Ono to právě při tom výkladu, trošku rafinovaném, se dá zdůvodit právě tím, že je to veřejnoprávní instituce. V tom je ten problém. On ten zákon o České televizi je docela rafinovaný. Takže vy jste tady hovořil o státní správě, tohoto není státní správa a oni nejsou financováni z veřejných prostředků, protože jsou financováni z koncesionářských poplatků, to je něco jiného, to znamená, to platíme všichni my, povinně ze zákona. Já tomu často odmítám říkat koncesionářské poplatky, protože je to obyčejná daň. Ano, prostě stát se rozhodl, že vypsal nějakou daň, dobře, jo, zákonem. Jo, pro mě je to naprosto absurdní daň, ale prostě vypsal jí, jako je to tak, jako když se rozhodne zítra, že řekne, že máte nohu velikosti té a té a proto budete platit daň, jo, tak je to vlastně na stejné úrovni. No, takže vypsal to tu daň pro ně, oni si sami vybírají tu daň a dál už se zřekl ten stát svého jaksi většího vlivu na to financování. Prostě ze zákona nějak to financování postavil, to je všechno. Jo? Kdyby to bylo závislé na státním rozpočtu, kdyby prostě Česká televize musela každý rok obhajovat svůj rozpočet, tak je to něco jiného. Kdyby to bylo třeba tak, že je to závislé na hrubém domácím produktu, jako je to na Slovensku například, to je přece jenom trochu spravedlivější systém, tak je tam samozřejmě nějaké procento a jde to ze státního rozpočtu a tolik ta televize nebo ta veřejnoprávní média dostávají, protože takto se prostě naši volení zástupci by dohodli, že si přejí, aby byl ta část toho kulturního světa financovaná. To se ovšem nestalo, tady u nás je to teda veřejnoprávní instituce a proto si tak trošku dělá sama, co chce, protože on je zatím ještě jako ta představa, kterou tehdy navodil pan Schwarzenberg v době té televizní krize, kdy neuvěřitelnou větu vyřkl, že televize patří jejím zaměstnancům. To bylo silné kafe. Takže to samozřejmě člověk může chápat třeba u různých firm, že se třeba rozhodnou, nebo že se třeba, že koncepce je taková, že třeba ty firmy, aby dobře fungovaly, tak učiníte všechny ty zaměstnance vlastně jejími akcionáři, aby byli motivováni a snažili se o co nejlepší výsledky. Ovšem nemůžete to udělat u České televize, protože samozřejmě má úplně jiné úkoly. Takže tady se tak smíchaly hrušky s jabkama neuvěřitelně, že to vlastně vytváří ten manévrovací prostor pro to současné vedení České televize. Víte, co já nechápu?
Česká televize, hlavně Česká televize, on to dělá celý mainstream, ať už je to tištěné média, ať už je to elektronická média, zkrátka mainstream. Jde strašně dlouho, od samého počátku, 6 let, proti Andreji Babišovi. Andrej Babiš má hlavní slovo ve sněmovně. Pane Novotný, můžete nám vysvětlit, co vede Andreje Babiše k tomu, že s tou Českou televizí a s tím mainstreamem nezatočí? Vždyť kdyby dali návrh, který mimochodem to nedávalo ANO, ale dávalo to SPD, aby se změnil Česká televize její statut z gruntu, aby se stala státní příspěvkovou organizací, tedy zplacená z rozpočtu, proč to tedy neudělá, když jdou proti ní? Vždyť ten je na talíři dnes a denně. No, to se ptáte, to se musíte zeptat jeho samozřejmě, ale já jenom můžu tušit, že si samozřejmě nepřeje nějaký rozruch, protože víte, ono u těch novinářů je to dost podobné jako u policistů, u kriminalistů třeba, kteří tak nějak mají spoustu materiálu, mnoho věcí vědí, no a když jaksi jsou ohroženi, tak se těmi věcmi brání a když jaksi se nic jim tak hrozného neděje, nebo se vlastně udělá taková tichá dohoda třeba společenská, tak věci nevytahují. Řekl bych, že to je hodně v Čechách pro takovéhle vztahy typické. Půjdeme na další problém. V rámci před koronavirem, když se volalo o tom, že vzhledem k té ilegální migraci by se měly hlídat hranice, tak ministr obrany Hamáček, všeobecně nazývaný mezi lidmi Al-Hamajda, tak ten prohlásil, že ostraha našich hranic za prvé není potřeba a za druhý, a to ani Česká republika nemá kapacity. Teď, když se museli střežit hranice kvůli koronaviru, tak to najednou šlo. Pane Novotný, vysvětlete mi jednu věc. Jak je možné, že v roce 2020 může překročit oddíl cizího státu hranice druhého suverénního státu, zatím ještě, utábořit se tam a s obyvatelům z toho druhého státu se zbraní v ruce zamezí přístup na svém území k nějaké stavbě, v tomto případě to byla kaplička v Osoblažsku, a nic se neděje. Sice se tam nějaké noty nebo něco takového, Poláci uznají, že to je chyba, ale vysvětlit bych chtěl od vás jednu věc. Jak je možné, že tam okamžitě jako narušiteli, ozbrojení narušitelé celistvosti České republiky nenapochodovalo vojsko a nevyhnalo tyto, protože jsou to narušitelé. Proč se nic neděje? Teďka jsou, já nevím, pár metrů za hranicemi. Co když to bude zítra, kilometr, dva, deset? Já tomu nerozumím. No, vysvětlete na to. Co vám na to mám říct? Já jsem se kdysi v roce 94 nebo 93 někdy utkal velmi ostře s tehdejším ministrem vnitra Rumlem, že se ruší hranice, že se vlastně likviduje zelená hranice, že není možné, aby se rozprodávaly všechny tehdejší pohraniční roty a tak dále, že ty hranice musíme stejně hlídat, ať se děje cokoliv, že je to moc hezké, že teď tedy jaksi jsme, se otevíráme světu, ale to ještě neznamená, že se nebudou přicházet zločinci a že nebudeme moci být i pány na svém území, ale a tehdy prostě by bylo řečeno, že se chovám hystericky, že jsem alarmista, já nevím, katastrofista, já nevím, co všechno. Dalo se předvídat, samozřejmě byla celá řada informací o pronikání organizovaného zločinu, organizovaně, to ještě dávno, dávno se netušilo, co se všechno stane později, co se týká těch všech migračních vln, takže se zrušilo prakticky všechno. Ta republika je úplně nahá, nemá žádnou zelenou hranici, nemá ani žádnou, dejme tomu, elektronickou řádnou ostrahu a tak dále. Je
oproti třeba, jak vidíte, Polákům, mnohem méně připravena na to se té se vlastní země zastat, a ty Poláci stoupili v podstatě agresivně až na naše území, ať to bylo nedopatření nebo nebylo, tak je to zejména práce pro ministra vnitra Hamáčka, který měl okamžitě, měli to řešit policisté, protože my ani tu armádu, která by byla schopna ty hranice hlídat, nemáme samozřejmě. A místo, abychom například využili všelijakých nabídek různých domobranců a začali postupně zase zpátky budovat nějakou pohraniční armádu a musíme se rozhodnout, pod jakou tedy bude správou. Já tvrdím, že to věc ministerstva vnitra zejména, konec konců dřív to byla také vojska ministerstva vnitra, která hlídala hranici. Ale to už je jedno, to už je systémová nějaká věc, to už je nějaké rozhodnutí, které bude takové, bylo by tedy takové nebo onaké. My prakticky nic takového nemáme, ale rozhodně minimálně to mělo být řešeno velmi důrazně politicky. Takové to kňourání, že asi to možná mohlo být jinak nebo nemělo, To samozřejmě je velmi nedůstojné a tu republiku to poškozuje. Poškozuje to i v očích sousedů a já jsem přesvědčen, že my máme mít jaksi velmi korektní a co nejlepší sousedské vztahy, ale samozřejmě máme jasně dávat najevo, že máme ještě, že ještě ctíme nějaké zbytky vlastní suverenity. Takže mně se nelíbila ta naše reakce a říkám ze strany Poláků, že jsem z toho vytvořil nějaký ten checkpoint na tom Sobašsku, ať to bylo jakoli, tak dobře, to mohlo být opravdu to nedorozumění a to je třeba zjistit, vyšetřit, dohodnout se, podat si ruce a jít od toho, ale to jsme nebyli schopni udělat, takže působíme strašně špatným, hloupým dojmem. Já jsem četl dneska, že kdyby tohleto se stalo třeba v Ruské federaci a nebo na mexické hranici se Spojenými státy a minister zahraničí, vnitra a obrany by nereagovali tak, jako nereagovali naši, takže by to tyto ministry okamžitě stálo křeslo. Okamžitě. Zeptám se, pane Novotný, neměl by po tomto kolapsu, lapsu, protože když je to, někdo řekne, že je to prkotina, ale ona to prkotina není, protože tady cizí vojáci z ozbrojení přišli a diktují našim občanům. Nemyslíte si, pane Novotný, že tohle to by byl důvod pro politickou reprezentaci, aby se zamyslela nad fungováním strašlivého ministra zahraničí Petříčka? Teď ten člověk na to evidentně nestačí. Víme, že je řízený Pochem, ale co, neměl by být okamžitě odvolán? Ne, tak je to rozhodně věc, kde má kolektivní odpovědnost vláda, je tady nějaká koalice a ta koalice má nějakého šéfa, tím je předseda vlády. Co k tomu mám dál dodat? To je odpovědnost předsedy vlády, stejně jako odpovědnost i předsedy vlády je i za jeho ministra zahraničí ve všech těch minulých skandálech zahraničně politických, které neřešil jeho ministr zahraničí. Mimochodem, když se řešili ty věci, které se týkaly teď třeba toho Koněva a tak dále, to znamená, jako týkaly se nějaké velmoci, tak každá taková země, jako nejenom jako jsme my, ale jakákoliv jiná země, když jde o nějakou velmoc, tak tam se to bere na starosti opravdu ten premiér, takže premiér by měl nějakým způsobem jednat. Já to opakuju pořád dokola, neděje se to, rozumíte, to je jedna věc za druhou, kde dáváme najevo slabost. Jsou situace, kdybychom naopak měli mlčet a vykřikujeme nesmysly. Takže nemáme, a v tom je celý ten problém, nemáme vůbec ujasněnou zahraniční politiku. U nás se zahraniční politika, je to taková trochu coxárna, ona se mění s každou vládou, s každým ministrem. To přece jenom i u takového Polska vidíte, že to má určitou linii, ať je tam levice nebo pravice. Vidíte tu stále jasnější linii maďarskou, která se profiluje také už vlastně hezkou řádku let. To u nás neexistuje. Řekl bych, že v době těch velikých geopolitických změn, ke kterým
teď dochází aktuálně a bude docházet a bude to stále turbulentnější, tak je snad úplně nejdůležitější, protože Česká republika speciálně historicky velmi závislá na geopolitických změnách. Velmi závislá, to se nedá nic dělat, jsme uprostřed Evropy, musíme se snažit, jsme křižovatkou, spousta výroků to takových bismarckovských potvrzuje, kdo drží Čechy, drží Evropu, takže je o nás velký zájem ze všech stran a v tom všem my musíme mít nějakou zahraniční koncepci a bystrou diplomaci. Ta diplomacie musí být dobře řízená. Neříkám, že my si nemůžeme dovolit nějakou agresi a tak dále, ale víme, musíme vědět, kdy si můžeme dovolit být dostatečně důrazní a zároveň se snažit udržovat co nejlepší vztahy. Takže o té zahraniční politické koncepci můžeme povídat hodiny a hodiny, ale musíme mít nějakou. Tohle může být můj názor. Já tvrdím, že Česká republika má mít co nejlepší vztahy se sousedy, pokud je to jenom možné, ale v každém případě intenzivně na těch sousedských vztazích pracovat, to je priorita číslo jedna, a ne, že se prostě budeme starat o pofidérní nějaká lidská práva v tramtáry přes dva oceány. To opravdu si myslím, že nás zbytečně vysiluje. Myslím, že máme tady starostí dost ve střední Evropě. Máme dělat středoevropskou politiku. Pak máme mít co nejlepší vztahy s velmocemi. To je další věc, pokud to zase jenom jde. A ne, že si budeme nějaké vztahy zbytečně odpírat, jenom protože jiná velmoc si přeje, abychom měli takové či onaké vztahy k té jiné velmoci. No a pak se máme snažit, pokud to jenom zase jde a jestliže se nám naskytne taková příležitost, tak se snažit mít tedy také nějaké obchodní zájmy po světě, kdekoliv jen to trochu jde. Tak takovou bych třeba dělal zahraniční politiku já, ale já tady nevidím hlavně tu žádnou koncepci, abychom se mohli o něco opřít. Jsou sice popsané jaksi stohy papíru o koncepcích na nejrůznějších ministerstvech, ale nevidíme výsledek. A vidíme naprosto chaotické jednání různých ministrů. Pane Novotný, co říkáte na to, že když byl naposledy čínský prezident Xi Jinping v Evropě, tak se na chvilku zastavil u prezidenta Zemana a tady se mohla ten demoblok, pan Kalousek a podobní, ty top 09 stán na tyhle ty strany, se mohli zbláznit a úplně se šíleli, že tam byly nějaké vlaječky čínské, se objevily tam po té cestě, co jel. A na druhou stranu královna Alžběta ve Velké Británii po 150 letech vytáhla zlatý královský kočár, ani její svatbě nebyl, a provezla ho po Londýně, protože si uvědomují, že to je ekonomická velmoc číslo jedna a že se jedná o dobré obchodní vztahy. A my, co říkáte na to, že my tady máme, komunální nýmandy, politiky v podstatě celosvětově neznáme, naprosto nezajímavé, a ti nám tady dirigují zahraniční politiku, která notabene českému státu ekonomicky škodí. Pane Novotný, není to zase zásluha vlády, premiéra, příslušných ministrů, členů, no, předsedů těch partají, aby si tyhle ty šílence ukočírovali? Teď je to hrozný. To samozřejmě, že tady v těch posledních případech stačilo, aby jednal příslušný ministr, premiér, aby se domluvili s velvyslanci nebo se svými protějšky rovnou v té či oné zemi, aby se domluvili o tom, že je to opravdu mimo kompetence těch lidí, kteří tady co si provádějí. Pak jsou k tomu další celá série nástrojů, jak je možné zjednat pořádek, ale nejděsivější bylo to mlčení. No, toho máte naprostou pravdu. To je prostě, ti lidé jednali v rozporu vlastně s možnostmi svými, protože skutečně ten monopol na zahraniční politiku má vláda. Má vláda dokonce jako kolektivní orgán, jako celek, že tam jsou nějací ministři, kteří mají nějaké kompetence, to je ještě jiná věc, ale monopol má opravdu vláda. Jo?
i premiér sice dělá zahraniční politiku, ale ústřední je opravdu teda premiér i prezident, ale ústřední roli má opravdu vláda, takže žádní starostové tady nemohou dělat zahraniční politiku, a pokud dělají, mají dostat přes prsty. To je jednoznačné. Nejhorší bylo opravdu to, že vláda vlastně nevykonávala svoji roli. To mi na tom tedy vadí nejvíc. To, že se vyskytne někde nějaký šílenec 6000 obcí, no tak to je celkem přirozené, že nějaké procento takových lidí se v obyvatelstvu vyskytne, i když jsou třeba zvoleni, že jim jako praskne jaksi bedně a začnou jednat podivně, ale tohle to prostě je věc, která prostě pro laika přece vypadá to jako hloupá zpravodajská hra někoho jiného, kdo využívá všelijaké takovéhle pofiderní figurky. A teďka jste narazil na další problém, který by mě zajímal právě od vás, protože jste od Fochu. A to je aféra Ricin a jeden článek pofiderního novináře, kterého Biska sama označila v roce, myslím, 2012 jako potenciální nebezpečí, bezpečnostní ohrožení bezpečnosti republiky těmi svými výmysly. A v jednom pofiderním plátku, který je placený Bakalou, a výsledek, namísto toho, aby se česká strana omluvila, tak vyhostí dva diplomaty. Mě by zajímal váš názor na to vyhoštění těch dvou diplomatů a na vůbec na tu kauzu, kterou řekl bych, že Biska si touto akcí plně zasloužila název, který mě počastoval prezident republiky, čučkaři. No, Ivan Hofman šel dokonce ještě dál a prohlásil, že se chová Biska jako filiálka CIA. Ano, taky. Ivan byl ještě ostřejší. Samozřejmě problém je v tom, že ta americká karta z toho až příliš čouhá. Ta snaha za každou cenu a jakýmikoliv prostředky docílit toho, že se tady všichni budou bát nějak korektně se vztahovat k Rusku, mít s ním nějaké normální vztahy, budou se bát nahlas říct, že to či ono je dobře na Rusku, nebo to či ono, jak si by se mělo zlepšit. To, že jsme dokonce byli schopni všichni přistoupit na protiruské sankce, přestože Spojené státy zvýšily svůj obchodní obrat, zahraničně obchodní bilanci. A o dost. Mnohonásobně. A to se prosím říká, to není žádná konspirace na mezinárodních konferencích, to jsou veřejně známé věci. No tak to všechno samozřejmě z toho všeho čouhá jak sláma z bot, že to je cizí hra, ať už by došlo k jakému tady koliv incidentu, tak i kdyby to byla jenom hra nějakého novináře, který už nadělal těch bot strašně moc z nějakého respektu, tak přesto je problém v tom, že je to tendence. To je problém, že je to dlouhotrvající tendence a taková, která dehonestuje nás všechny dohromady, ale že nakonec v té tendenci se zachová ten stát takto, že bez důkazů vyhošťuje nějaké dva diplomaty a navazuje tak na tu další pochybnou akci Skripal z Británie. Takže i méně důvtipný pozorovatel si uvědomí, že je to stejná lajna, že je to pořád vlastně stejně naladěno. Tady jde o to, abychom my neměli ty vztahy s Ruskem, abychom se drželi jenom svých, já tomu říkám, papírových spojenců, protože upřímně řečeno, oni všichni ti takzvaní spojenci mají především svoje zájmy a nikdo pro nás nic z lásky neudělá, ale udělá to proto, protože je to pro něho výhodné. No tak oni potřebují prostě, abychom byli v takovém stavu, že prostě si nedovolíme nic v tomto smyslu udělat pozitivně. To znamená, musíme vidět to Rusko negativně a všichni, kdo potom se k tomu tématu vztahují, ať už to jsou novináři nebo kdokoliv další, tak musí i tak mluvit. Já dokonce tvrdím, že je to tak daleko, že ti, kdo chtějí zastávat nějakou významnou veřejnou pozici dnes, tak musí být jakoby povinně rusofoby. Když nejsou vybaveni
touto charakteristickou nálepkou, tak mají, jo, kdyby to bylo nějak opačně dokonce, třeba jenom, že by tam měli nějaký kulturní vztah k tomu Rusku, tak už jsou téměř perzekováni nebo minimálně nejsou připuštěni třeba do nějaké významné role, funkce a tak dále. Pane Novotný, je, znáte nějaký jiný případ, že by byl šéf jedné tajné služby vyznamenán v ústředí jiné tajné služby vysokou medailí? No, je to velmi neobvyklá věc, je to něco, co vlastně svým způsobem až jakoby urážlivě likviduje jakousi štábní kulturu, že když už by byl třeba někdo něčím spolupracovníkem, špionem, tak já vždycky říkám, no tak mu to někdo dá tajně v jeskyně a on to ještě možná tu medaili nakonec ještě schroustá. A tak dále. A teď najednou se děje to, co se děje. No, já mám pocit, že to spíš ze strany Spojených států takový pokus dát najevo koloním, že jsou, nebo těm, kteří je zastupují, že jsou prostě na nich tak závislí, že jsou jim tak zavázaní, že už si od této chvíle jak si na nějakou nezávislost hrát nesmějí. Takže se vlastně tímto způsobem jezdí zcela evidentně záměrně zkompromitovat. Pane Novotný, další věc. Vy jste řekl kolonie, já to tvrdím taky, že už jsme dávno kolonie, ale čí kolonie? Německá, bruselská, americká, čí? Tak samozřejmě tady je ta velká síla dnes reprezentovaná jakýmisi globalizátory, já tvrdím, že to je tady především velká část tady toho bankovního systému, ve kterém se samozřejmě pohybují všechny možné nadnárodní korporace, které jsou součástí toho systému, to je jedna věc, no a ty mají někde nějaké sídlo, ty jsou někde doma. No a jsou samozřejmě doma zejména ve Spojených státech a v Německu. A zároveň tady platí to, že Německo má veliký, teda Spojené státy mají veliký vliv na Německo a vidíte to právě třeba v tom tolikrát vzpomínaném Aspenském institutu, který pochází vlastně původně z Ameriky, ale u jeho rozvoje poválečného stála celá řada nacistů, kteří utekli z Německa. Tak je pozoruhodné, že ta jakoby americká instituce se přichází s tím, že propaguje zároveň i silný německý vliv, tak v tom bych řekl, že je to částečně jaksi práce právě toho deep stateu, který je navázaný právě na ty globalizátory. Takže věřím dnes, že se to může i změnit, že v té Americe je vidět zaplať pánbůh, že jsou i jiné tendence, ale takto složitě to je, takže se nedá dnes tak jednoduše říct, že to a to dělají nějací Američané a politici jsou tak často slabí, že jsou vždycky někým ovládáni. Tak proto se to velmi, velmi složitě definuje a když člověk se zůstal poctivý, tak to takhle jednoduše říct nemůže. Zdá se, že to je teda silná tendence dnes těch globalizátorů versus teda lidí, kteří se vztahují k tomu takovému to klasickému světu. Já třeba chválím na tom Trumpovi to, co třeba může být velmi nepříjemné pro někoho, že se vrací až třeba do těch bismarckovských dob, ale on vlastně říká, je to takové gros koho. On se vrací vlastně do těch dob, které sice nás nakonec zavedly do toho kataklizma toho 20. století, do toho dodnes málo pojmenovaného konfliktu té první světové války, protože ta druhá byla jenom ještě horší pokračování, ale jinak ta první byla také strašlivá. Ale samozřejmě alespoň prostě říká, ano, takhle to ve skutečnosti je, takhle vlastně každý bojuje především sám za sebe. No a z toho bychom měli vyjít. Slyšíme se? Ano, ano. Tak. Já to teďka tak nějak mohlo. Pane Novotný, budeme mít, máte pravdu, co se týče toho určitě, já vám mám 100% za pravdu, protože ono to je opravdu těžké poznat dneska v tom zglobalizovaném světě, kdo je kdo, ale stejně se a jsem jeden z mála,
kdo tvrdí, že ta globální mocnost je reprezentovaná především těmi nejvýznačnějšími bankerskými rodinami, které mají 98% finančního objemu na světě, tyhle ty rodiny. Takže to jsem rád, že jste mi to potvrdil, já to říkám taky. Máme 20. hodinu, my si, pane Novotný, dáme teď 4 hodinky pauzu, abychom si odpočinuli, pustíme nějakou písničku a ve 8:45 se zase ozveme, nebo se začneme povídat a vy, vážení přátelé, už píšete dotazy na pana Novotného, tak ve 8:45 budete moci volat na známé telefonní číslo 731 720 756. A protože jsem dostal mail, že to čtu moc rychle, tak pro všechny, vy, kteří si otevřete stránky Svobodného rádia, tak tam je Studio Beta a je pod tím toto číslo uvedené. Tak, pane Novotný, zůstaňte prosím připojený, já si vás tady jenom stáhnu a ve 8:45 se budu zase těšit na slyšenou, ano? Je po přestávce a já volám pana Stanislava Novotného. Slyšíme se, pane Novotný? Ano, jsem tady. Ještě jednou dobrý večer. A než dám prostor otázkám našich posluchačů, tak bych si dovolil se zeptat ještě já ze studia na jednu otázku. Pane Novotný, co říkáte na to, že se americké centrum distributorů filmu rozhodlo stáhnout jako rasistický Oscarový film, starý Oscarový film Jih proti severu? No tak samozřejmě to jsou nenormálnosti, které nás vykolejí z mezích naší civilizace. Tím prakticky končíme. Takové nenormálnosti se děly na sklonku Říma a my se do těch konotací dostáváme, abychom si potom zopakovali znovu velmi tvrdě, že se to dělat nemá, že pak budou ty konflikty ještě tvrdší. Takže my místo, abychom si uvědomili, jak si, kde jsou naše meze, jak si třeba v té sociální konfliktnosti a abychom se snažili utlumit to, co máme utlumit a zároveň se neustále poučovali na historii, tak my ještě mažeme tu historii a snažíme se jí nevidět. Samozřejmě potom to bude mít ještě horší důsledky. Já jsem úplně s hruzou zjistil, když jsem si přečetl, že tady jsou určité skupiny lidí, kteří se vymezují i proti českým pohádkám, například chtějí zakázat distribuovat a vůbec dávat knížky s ladovým třeba kocourem Mikešem. Jo, takže co na tohle říkáte, že už se to z těch Spojených států dostalo i k nám, takové nesmyslnosti a šílenosti? A navíc ještě nejenom Mikeš a Lada, zamilovávají se nám tady neustále do sebe princové a princezny navzájem a místo by tedy jaksi ty vztahy byly víceméně normální a byly se jaksi tyto exotičnosti jenom jako exotičnosti, tak se z toho dělá stále více normalita a dokonce jakási přednost. Takže ano, to jsou průvodní jevy konce. To jsou průvodní jevy toho, že tedy dojde k nějakému velkému přerodu, protože lidé potom budou reagovat až příliš důrazně na tyto změny a nebude z toho žádná radost. Takže já to považuji za úplnou debilitu. Já taky. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. První, dobrý večer, pane Novotný. Nemáte pocit, že i čeští katolíci hloupě a hlavně bezohledně naskočili na rozdělení pronárodních sil tou covidovou troubou na Staromáku? Jsou teď katolíci spokojeni sami se sebou? Mají povědomí, kdo na to otevřeně i skrytě finančně přispíval? Děkuji a zdravím oba, píše Petr z Dětkasu. Tak já si nemyslím, že to je nějaké naskakování. Já si myslím, že historie se gumovat opravdu nemá. Ten Mariánský sloup, který byl postaven na Staroměstském náměstí, tak vznikl opravdu z té vděčnosti, že se zabránilo tomu největšímu masakru tehdy, který hrozil Starému městu ze strany Švédů. Ale nicméně nedělalo to žádný problém. Potom v té české veřejnosti
potom kataklizmatu té 30leté války, které upozorňuji, že bylo ještě horší než druhá světová válka, protože na Čechách se skutečně velmi 30letá válka podepsala, až se odhadují, až 2/3 lidí tehdy zahynuli na různé nemoci a samozřejmě na válečné útrapy, ale na druhou stranu samozřejmě byla třeba stržena deska na památku Koněvova osvobození Prahy z radnice, tak to už mi třeba vadí, protože bych řekl, že to je zrovna tak jaksi důkaz toho, že šli touto zemí takovýmto způsobem dějiny a vděčnosti Rudé armádě se tam tehdy ta deska dala a teď ji strhl a pokud vím, a odpovědnost za to docela klíčovou nese pan Wolf, který zase na druhou stranu potom se zasloužil o instalování sloupu. No tak já bych byl rád, aby to bylo trošku vyvážené těm dějinám na tom Staroměstském náměstí. To patří zrovna tak, jako já si obrovsky vážím třeba Jiřího z Poděbrad, protože to byl člověk, který ve velmi obtížné situaci po husických válkách dokázal stabilizovat zem v nesmírně náročné situaci, v rozhádané zemi. Takže když teď jsme se bavili o tom rozhádání, takže já zase bych byl třeba i proto tam nějakým způsobem instalovat zpátky i ty symboly, které patřily k té jeho době, i tu jeho slavnou sochu. A tak dále. Takže je těch věcí moc, které bychom měli rehabilitovat. Prostě zásadně bychom neměli, kromě nějakých úplných pitomostí a výstřelků, které vždycky se jaksi ideologicky velmi neblaze na té zemi podepíší, tak bychom neměli ty dějiny měnit. Takže ten katolický sloup tam stál tam až do toho roku 18, tak katolíci měli pocit, že tam musí být. Já vždycky nepotřebuji za každou cenu jenom někde vidět ty symboly, jako není to úplně ten akcent, který bych potřeboval tak zdůrazňovat, ale zároveň mi rozhodně nevadí mariánská socha na Staroměstském náměstí, která k němu patří, tak trochu patřila vždycky jako k velbloudovi hrby, ale zároveň mi vadí to současné prznění dějin. A zase se na to bohužel podepisují jaksi kde kdo, tedy ze všech těch stran. A co říkáte na to, že už vznikla petice, aby se zrušil název nejdelší ulice na Žižkově Koněvovi a přejmenovala se na ulici Marie Terezie, přičemž ti lidé ani netuší, že to vůbec nemělo žádnou souvislost, tento název ulice, s komunisty, protože tato ulice byla přejmenována hned počátkem roku 1946. To znamená v době, kdy tady ještě byly u moci, řekl bych, demokraticky zvolené a demokratické strany, když vezmeme tu retoriku, že v tom 48. to byl komunistický puč. Takže tahle ulice byla pojmenovaná hned po válce jako vděčnost Pražanů za osvobození. A teď to chtějí změnit na Marii Terezii. Tak tu tendenci už jsme mohli vidět třeba i na Praze 6, protože nejenom, že tady na Marii Terezii chtějí přejmenovat ulici, ale pan Ondřej Kolář, známý bořitel Koněvovy sochy, také, jak si chce postavit sochu Marii Terezii. Tak je to snaha samozřejmě zase opět jednostranně orientovat tuto zemi, tak jak si chápu prostě v úplně jiném kontextu ten mariánský sloup, když byl potom ideologicky vykládán, tak samozřejmě tohle to už velmi vadí, protože to samozřejmě tu zemi vrací jaksi opravdu do toho, je tady teda ta snaha vlastně německy jenom interpretovat, nebo německy, rakousky interpretovat ty naše dějiny, a proto jsme se s jedním kolegou dohodli na tom, že ta socha dokonce, jaký docela ošklivě stvárnili, tak vypadá jako razítko Evropské unie, bych skoro řekl. Opravdu tak vypadá, má takový tvar, vypadá fakt jako razítko Evropské unie. Tak to zase, takže to, co se děje na Žižkově, tak se děje i na Praze 6, tak ta snaha za každou cenu změnit symboly, ten nepovedený film ještě byl natočený o Marii Terezii, tak také by bylo dobré, kdyby se zamysleli nad sebou ti tvůrci, nejprve se třeba asi něco naučit, než se do takové materie historické pustí, tak na to říkám to samé, ta ulice už si tam, už jsme
jsme si na ní dávno zvykli, je tam na to, na co si lidé zvyknou a dlouho, nebo dokonce to sami, jak si nějakým spontánním způsobem přejmenují, tak to by se rozhodně měnit nemělo. Mě vadí samozřejmě letiště Václava Havla, protože starý slovanský název Ruzyně, který je starý, až, který pochází až z 10. století, to byl pan Ruzen, to není žádné cizí slovo, to byl pan Ruzen, který tam měl usedlost a ten záznam je takhle starý a dokonce to stálo obrozencům za to, aby pak do toho názvu dali to vyňaté slovo Ruzině a teď tam je nějaký Václav Havel, který nemá samozřejmě s tím vůbec nic společného a ještě navíc se kotí celá ta iniciativa, kdo to inicioval a tak dále, tak to jsou věci stejně hloupé, tak jako když si zase vezmu třeba tu Prahu 6, tam je třeba Vítězné náměstí vítězů, kteří nikdy nic nevyhrál, ale předtím to bylo náměstí VŘSR, předtím také Vítězné, nevím, lidi tomu říkají celá léta Kulaťák. Kulaťák, ano, ano. Já bych rád, aby to byl zpátky Kulaťák, prostě mně se líbí všechny ty staroměstské názvy, třeba Kozí ulice, tam byly kozy, Uhelný trh, tam se obchodoval s uhlím, Kožná, tam byly koželuzy, Železná, tam byly kováři, tak podle lidských činností a připadalo jim to přirozené a takhle se má vytvářet místopis nejlépe. Samozřejmě, že chápu, že když vznikají nějaké nové ulice na nějakých sídlištích, takže se rychle improvizuje a vymýšlí se nějaké názvy, ale když to nemusí být, proč nám jsou kradeny, proč je nám kraden náš místopis, proč nám jsou kradeny naše symboly, proč se do toho dostávají tyto hloupé politické zájmy, jako v případě dokonce přejmenování tak krásného neosobního, ale zároveň samozřejmě velmi naturálního Podkaštany na náměstí Borise Němcova. Naprosto ideologická akce opravdu v tomto případě Spojených států, které totéž udělali Washington, nutí všechny svoje satelity dnes, nutí, aby se tak také chovali, protože Boris Němcov jim přece tak nádherně prodával tehdy to Rusko, tak teď přece se z něj musí udělat ten hrdina, který by to měl dotáhnout a doprodat jim ho jako nějaký tedy třeba jeho nástupce v jeho jménu. Takže to je asi k tomu přejmenovávání, k těm symbolům. Dalo by se pokračovat, těch příkladů je strašně moc, ale i ta hysterie, že najednou všechno musí být pojmenováváno po někom, kdo byl označen za toho teď správného svědce, tak to mi samozřejmě taky vadí, že najednou se všechno změní na Masaryka, i to, co nikdy nebylo. Havlovy lavičky budou všude rozesety. Nedává to žádný samozřejmě smysl, nemá to většinou žádnou dlouhou životnost. Přece to v Čechách víme, že to zase jednoho dne přejmenujeme. Když se zmínil náměstí Podkaštany, dokonce i za protektorátu, za německé okupace, tak to náměstí neslo název Podkaštany, byť to bylo dvojejazyční, to znamená německé i české, ale zůstalo to Podkaštany a teď se to tedy změnilo, já to považuji taky za stupiditu a je to jenom takový výraz toho podřízenectví těm Američanům a mě to vadí. No, jestli ještě mohu, prostě všude, kde samozřejmě se nebudeme vztahovat přímo ke konkrétním osobám, tak je myslím lépe, když to zůstane jaksi místopisně bez vztahu k nějaké figuře. Takže když jaksi je to taková nádherná věc, že prostě vždycky tam byla ta Kaštanová alej, tak jako to mě vyhovuje, ale lidi byli spokojení, že seděli pod těmi kaštany, tak nacpat tam vždycky nějakou figuru, která bude samozřejmě nutně kontroverzní. Zvykli jsme si, že třeba Karlovo náměstí, Karlštejn, tak to je jasné, to natolik zobecněl Karel IV. Jako otec vlasti, tak nám to samozřejmě nečiní nejmenší potíže, ale on se navíc ještě třeba to Karlovo náměstí sám založil, on si ten Karlštejn sám postavil. Tak má to opravdu velmi, velmi hlubokou logiku. Václav Havel žádné letiště nevybudoval, naopak pomohl svou politikou k totálnímu rozkladu téhle země. Tak já zkusím vzít telefonát, teďka jestli nám bude fungovat telefon, protože už máme objednaný novej. Tak slyšíme se, dobrý večer. Já mám prozbu.
Já mám prozbu na pana Novotného, kdyby vám pana mohl doporučit pana Rudolfa Vindráka z prezidentské kanceláře jako hosta. Bylo by to velké obohacení. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. Tak já teda, rozuměl jste, pane Novotný? Rozuměl jsem jenom, že doporučit Rudolfa Vindráka z prezidentské kanceláře? Ano, ano, a já ho neznám, bych se vám přiznal. Já ho znám a možná naráží tazatel na to, že jsem s ním dělal rozhovor do pořadu Na pravou změnu na Svobodné vysílači, tak Rudolf Jindrák je excelentní diplomat a říká se mu také pan střední Evropa, protože léta pracoval jako velvyslanec v Německu, v Rakousku, v Maďarsku a opravdu střední Evropu zná jako své boty, jak reáliemi, tak jazykem a velmi jak si je citlivý na dobrou politiku. Rád bych ho viděl na pozici třeba ministra zahraničí, musím říct tedy za sebe. Takže doporučuji. Tak já tedy, abych se přiznal, já si ho budu muset trošičku prolustrovat, protože já jsem to jméno sice slyšel, ale neznám vůbec to, co jste mi říkal, to jsem nevěděl, protože jsem se o toho pána nezajímal, takže já se když tak s vámi spojím a uvidíme. Tak. Ano, je odpovědný za zahraniční politiku u pana prezidenta. Jasně, tak já se s vámi potom spojím. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Neposlouchal jsem vás od začátku, tak nevím, jestli jste nemluvili o tom, na co se chci zeptat. Jaký máte názor na smrt Floyda? Myslím, že to je stejná fraška jako 11. září. Už se objevují zprávy, že to bylo divadlo, že nezemřel. V rakvi prý nebylo jeho tělo a tak dále. Jaký na to máte názor? Děkuji, Monika. Já jenom chci upozornit té jednu věc, že se tam stalo fópa při tom pohřbu, protože tam omylem někdo dal místo fotky tohohle toho Floyda, tak tam dali nějakého známého basketbalistu. Ano, ano. Tak samozřejmě, že to celé působí jako fraška, protože to už jsme si říkali právě, takže tazatel jak si asi neposlouchal tu první část. Ne, neposlouchal. Takže jsme opravdu jsme se o tom už bavili, že je to jakýsi zástupný problém a že normálně by to byla nějaká kauza, která by se v nějakém trestně právním režimu řešila a byla by popisovaná v nějakém sloupku, dejme tomu kriminalistickém, v nějakých novinách místních a to by tak asi bylo všechno. A tady je zájem z té kauzy vlastně té smrti toho pornoherce, drogového dílera, násilníka, neplatiče alimentů a tak dále, udělat hrdinu, což je absurdní, ale zcela zjevně se to daří, protože se přidává celá řada deprivovaných lidí a potom i těch, kteří cítí příležitost vypořádat se se zvolenou vládou. Takže tak asi je to opravdu placená věc, protože, jak už jsem říkal předtím, Black Lives Matter jsou placeni, jak píše tedy konec konců sám Washington Times, z Open Society Fund od pana Soroše, tam zahučilo tam údajně, co už zjistili, 33 milionů dolarů, takže ty lidi to nedělají úplně zadarmo. A co říkáte na to, já jsem to taky četl už takovou konspirativní teorii, že ten Floyd vůbec nebyl mrtvý, že v té rakvi nikdo nebyl a že to je jenom taková kamufláž. Tohle neumím říct s nějakou jistotou, prostě je to nějaká konspirační jaksi teorie jako, a nevíme, jestli to je konspirační praxe, to nevíme, ale je pravda, že prostě při takovýhle různých akcích, že už se to stalo tolikrát, že vždycky zmizí svědci a nebo jsou tajně zakopáni ti, kteří měli útočit na nějaký Charlie Hebdo a tak dále, vždycky jsou všichni zastřeleni, aby nemohli si u soudu a pak nevíme, jestli byli zastřeleni. Takže se to děje docela často, že se potom nemůže vlastně dohledat pravda, zmizejí ti aktéři prostě. Jo, takže i třeba ty mrtvoly zmizí, takže jsou tajně pohřbeni, aby prý nemohly být uctívány, ale to jsme viděli třeba i u Usámy bin Ládina. Proč byl hozen údajně někam do oceánu a
proč nebyla udělána zkouška DNA, aby bylo, mohlo být jasně řečeno, že to je on. Ano, ten opravdu, to bylo také divné, že jo? Protože já jsem taky četl takovou konspirační teorii, že Bin Laden trpěl a musel na nefunkčnost ledvin a musel postupovat dialýzy a že už byl dávno mrtvý, že tam byl nějaký dvojník a že to bylo všechno konspirace. Nevím, ale fakt je to divné, že když takového nejhledanějšího a největšího teroristu světa, když ho teda jakoby zlikvidovali, takže ho ani nedali posmrtnou fotku při té akce, nic. Zkrátka nic. Bylo to podivné. Ale tak teď je mu další telefonát. Tak, dobrý večer. Dobrý den. Já se slyším dvakrát. To je jenom zpětná vazba. Povídejte normálně, tady vás slyšíme dobře. V pořádku. Dobrý den, pane Kapale, zdravím i vašeho hosta Valenta Papelo. A já jsem se chtěl, spíš jsem vám chtěl dát takovou informaci a možná, že byste se k tomu vyjádřili teďkon, jak probíhaly na internetu takový videa, jak se tam ty běloši klečí před těma černochama, líbají jim nohy, tak na těch videích jsem zaznamenal, že oni ty černoši tam mají před těma bělochama plakáty, tam mají Ježíše Krista, na vrchu mají Christianity jako křesťanství 666. Já vím, že jste minulé hodině říkali, že váš host říkal, že moc po té politice jako o těch symbolech to není, ale mně se zdá, že tohle je poměrně výrazný symbol, aby si jako uvědomili ty lidi, jakým způsobem se dívají na ten běloský nebo křesťanský svět. Tak kdybyste se k tomu mohli vyjádřit, jo? Děkuju moc krát. Jo, a ještě, můžu ještě? Ano, povídejte. A ještě jsem se chtěl zeptat, jestli nevidíte malinko souvislost, pamatujete, jak papež kdysi klekával nebo nedávno klekával před těma běžencema, myl jim nohy a líbal je, jestli to není i souvislost s tímhle tím křesťanstvím. Jo? Děkuju moc za odpověď. Nashledanou. Nashledanou. Tak pane Novotný, rozuměl jste? Rozuměl jsem, jde tady samozřejmě o tu jednostrannost glorifikovat jaksi ty, kteří protestují, nebo ti, kteří jsou teď politicky v kurzu, to znamená, dělá to i papež, ano, jako politika papežova je opravdu neuvěřitelná, neudržitelná, to, co předvádí, stává se opravdu nástrojem té globalistické politiky, to je, myslím, každému normálnímu smrtelníku zřejmé. No a samozřejmě děje se to i na těchto těch demonstracích, je vidět, že to je snaha vlastně diskvalifikovat jaksi ten starý svět a místního dílo vytvářet nějaké umělé mučeníky, ale to, co je nejdůležitější, je opravdu ten konflikt. Tady je vidět, že jde o ten sociální konflikt té společnosti. To je vidět na všech stranách. Při všech těch opatřeních kolem toho covidu je to i velmi cítit, ale zároveň, jak si samozřejmě, je tady ta snaha zabránit, ale třeba těm protestům a tomu tlaku těch, kteří jsou znepokojeni tím, že je ten tradiční svět bourán systematicky. Tak určitě, a ty symboly k tomu patří. To je jasné, že symboly, které třeba znesvěcují křesťanství, jako třeba tedy ta číslovka, která poměrně nepatřičně vlastně glorifikuje naopak Satana, no tak, že to jsou, to je vlastně to, co se děje i na pozadí různých rituálů dnes, záměrně jsou tam různé obrazy tohoto typu a tak dále, takže ano, s těmi symboly se pracuje samozřejmě i v té politice a jde vždycky o to, aby prostě se vytvořil v podstatě nějaký konflikt, protože v tom konfliktu nakonec, a vidíte, že jde i opravdu dnes i o ten celosvětový konflikt, se nakonec bude řešit stejně ten zásadní problém, že zmizelo obrovské množství prostředků, které v podstatě tomu lidstvu vytunelovali ti bankéři. Já jenom panu Valentovi, to mytí a nohou papežem, to je starý rituál
rituál velikonoční, který měl symbolizovat pokoru vrcholných katolických představitelů vůči svým věřícím. A to, že tam právě on použil ty migranty, no tak to jasně ukázalo, jakým směrem se vyvíjí katolická církev, a to už od své hlavy. Proto taky se už dnes soustředilo několik významných prelhátů, jsou to kardinálové, biskupové, kteří odsuzují papeže Františka, tvrdí, že je to lží papež, a v čele těchto, řekl bych, obroditelů pravé křesťanské víry, kde naprosto nemá ten symbol šelmy co dělat, teda 666, tak je právě kardinál Vigano. A ten kardinál Vigano dokonce čelí pokusům o atentáty a tak dále. Tak aspoň vidíme, kam a jakým způsobem směřuje i vedení nebo vrchol katolické církve. Ale ještě se vás, pane Novotný, zeptám na jinou věc. Já jsem viděl fotku, ptám se na to, jak je to možné. Byla to z Vídně fotka. A tam taková 16-17 letá holka, nevím kolik jí je, mladá holčina, tam taky klečí před černochy, kteří tam stojí a tvářejí se na dutě a líbá jim nohy. Já se vás ptám, jestli byste mohl vysvětlit myšlení těchto lidí. Mě by nikdo nedonutil, i kdyby mě měli zastřelit, abych tohle udělal komukoliv. I kdyby mě měli zastřelit, bych tohle to neudělal. Co vede ty lidi k tomu, že takhle se ponižujou? Kdybyste to udělal z pozice síly, že byste se sklonil k tomu slabému a bylo by to uvěřitelné, tedy že to děláte, protože to je právě ta pokora, o které jste mluvil, která se v katolické církvi praktikuje na Zelený čtvrtek, ano. Tak to je v podstatě to je velká síla. Když to děláte z pozice buď slabosti, z naivity, anebo k vás tomu, ta naivita je ještě nejvíce omluvitelná, anebo vás tomu dotlačí nějaká existenční nutnost, propaganda samotná konec konců, tak to je samozřejmě ten problém, jako myslím, který teď řešíme. Jo? To je to, proč to ti lidé dělají, protože mají pocit, že je to tak správně a je jim vnucován nějaký pocit viny a tak se jak se snaží nějak kolektivně omlouvat, ale vytváří nový rasový problém. Právě problém je v tom, že vlastně oni zakládají na ten rasismus. Já bych rád, aby se ty věci správně pojmenovávaly. Ne, že se omlouváme za rasismus, ale zpátky ho vlastně vracíme do hry. To, co se při té migrační vlně děje, samozřejmě my nesmíme se pouštět do cizích národů, nesmíme lidi nějakým způsobem znevažovat kvůli barvě pleti, kvůli vyznání a tak dále. To všechno známe snad už nazpaměť, ale na druhé straně nesmíme vytvářet a dokonce programově, jak se to děje dnes v Evropě, situace, ve kterých tomu konfliktu dojde. Ti politici jsou dnes zodpovědní za to, že nechávají na sebe masivně narážet různé kultury, různá náboženská vyznání a budou také a jsou odpovědní už teď za hluboký rozkol v evropské společnosti. Tak k tomu vedou tyhle akty. Je třeba to vidět vždycky v nějakém kontextu. Takže když ano, to uděláte opravdu z té pozice, že chcete opravdu deklarovat nějakou pokoru, tak ono je to potom také tak přijímáno. Ale tak to přijímáno není. Je to přijímáno tak, že je to vlastně, že vlastně dáváte najevo jenom ten pocit viny a slabosti. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek Východní Český, já vás zdravím i vašeho hosta. A chtěl jsem se zeptat pana Votného, jaký má názor, když se naprobíhají na to vlastně moři a jirskou reakci na to. No, ještě jednou na cvičení v Baltském moři. Ano. Ano, jasně. Dobře. Dobře, děkuju. Naschranou. Tak, rozuměl jste, pane Novotný?
No tak je tady neustále snaha samozřejmě vytvářet ten dojem, že to největší nebezpečí číhá v Rusku, tak se neustále jak si cvičíme a připravujeme na případnou potenciální válku, protože z jedné strany mají ta cvičení propagandistický význam a z druhé strany samozřejmě je to i praktické cvičení, protože opravdu jako je tady ta touha si dojít pro ty suroviny na východ. Je to pořád jaksi v rámci toho, o čem jsme se bavili už před chvilkou, jde o to, aby my jsme byli orientováni jednoznačně jaksi nové členské státy, státy NATO, východoevropské, ale jsme byli orientováni jednoznačně jaksi směrem k těm dnešním papírovým spojencům a nevytvářeli si nové vazby a vztahy. Ano. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Jak vidíte nynější schválení v Senátu na ústavní zakotvení práva na obranu se zbraní v kontrastu na přijetí restrikcí proti držitelům zbraní pod tlakem EU? Děkuji, Jirka z Pardubic. Já vidím v držení zbraní, vidím samozřejmě velký kus svobody, protože když můžu svobodně držet zbraní, tak se také můžu svobodně bránit. A v souvislosti s tím, jak jsme si zničili tu kolektivní obranu, jak jsme si zničili armádu, jak jsme nekli jsme schopni si ani tu svou zelenou hranici chránit, tak je to krok správným směrem. Tak tohle to byl Senát, ovšem já jsem se tady včera bavil s panem Tomiem Okamurou, tak v první řadě se potom projednávají dva zákony. To je ten zákon o zbraních, který zpřísnil a znemožnil nebo znemožňuje držení zbrojních průkazů a zbraní. Například tím, že se z 10 let to změnilo na 5 let, trplatnost toho zbrojního průkazu pak se musí obnovovat. To už je jedna věc. Za druhé, že se zpřísnili některé zbraně, které dřív nebyly registrované, například historické zbraně, muzeální zbraně, anebo ty zbraně, které používají ti, co dělají ty historické bitvy. A na druhé straně tam bude zákon, ta nadstavba, kdy Hamáček navrhuje, aby se dali tady ty domobranci a vojáci v záloze a podobné organizace, aby se zakázali pod ohromnými tresty. A to se zatím ještě neprojednávalo. Tak jak vidíte vy ten zákon o tom? Na druhou stranu je tam protinávrh Hamáčkovi napříč politickým spektrem tento návrh předkládali poslanec Zdeněk Ondráček z KSČM a Jiří Kobza z SPD, ale podepsalo to dalších asi 27 poslanců napříč spektrem, kde naopak chtějí ty domobrance začlenit pod ministerstvo vnitra tak, aby mohli eventuálně pomáhat tam, na co nestačí vojenské a policejní síly. Tak jak vy se vidíte na oba dva ty protichůdné návrhy? Hamáčkův a poslanecký. No tak já samozřejmě tady stojím za tím, co tady navrhují pánové, tak stojím za tím, aby domobrana se stala součástí celého systému našeho obranného vnitřního. To je samozřejmě velmi správně a tvrdím to od počátku a bohužel se kladou neustále nějaké překážky, protože ta domobrana může mít, nebo respektive celá ta akce případná do budoucna, může mít spoustu velmi dobrých dopadů. Zaprvé opravdu budou lidé připraveni lépe na nějakou katastrofickou situaci. Za druhé, samozřejmě to má i nějaký sociální dopad, protože si dovedu představit, že část těch lidí, kteří budou připravováni samozřejmě pod dohledem státu, například na obranu oné státní hranice, tak budou, dejme tomu, i nějakým způsobem odměňováni, tak i ty sociální dopady jsou velmi důležité, tak naprosto tomu protinávodu rozumím, ale pokud jak si jeme zatím, jak si zůstává proti tomu, že se Evropská unie nás snaží odzbrojit, tak to samozřejmě musím vidět pozitivně.
Takže držení zbraní samo o sobě, ať už bude konec konců jakkoliv zpřísněno, ono také není dobré, jako když nějaký psychopat bude pobíhat s klérem po ulici, ale nicméně tam jsem velmi pro a velmi stojím za tím, aby lidé mohli svobodně nosit zbraně. No ale co se té domobrany týče, to je samozřejmě jiná otázka, tak domobrana, jako to je dlouho diskutovaný problém, je neustále v podstatě odmítána, zvláště tedy současným vedením ministerstva vnitra, protože je považována za příliš občanskou, příliš samostatnou a takovou prostě jaksi přílišnou občanskou soběstačnost. Protože já ty domobrance vesměs znám a vím, že velká část z nich jaksi ty myslí, jaksi ty věci velmi upřímně a dobře, ale zároveň vím, že tam je také velká část lidí, kteří by potřebovali jaksi nějakou průpravu, nějaké školení a dohled tady vždycky musí nějaký být, tak samozřejmě by bylo velmi dobře, aby to bylo začleněno do státních struktur, do celého systému. Já s vámi naprosto souhlasím, protože tady jsou častými hosty, jak Ivan Kratochvíl, to je velitel československých vojáků v záloze za mír, na které se to taky vztahuje, tak Marek Obertel, a do doby, než se rozpustili, tak tady byl i velitel zemské domobrany pan Getz. Oni se rozpustili. A národní domobrana pana Obertela a vojáci v záloze existují. Takže já s vámi souhlasím i s tím, že bychom měli právo do takových, když tady nemáme vojenskou službu základní, takže ti mladí, kteří by chtěli si získat nějakou tu průpravu, aby se dokázali ubránit, tak by tam mohli vstupovat. A jsem velmi rád, že v tom poslaneckém návrhu je začlenění těchto organizací do ministerstva vnitra, nikoli do pod ministerstvo obrany, protože máme tady, už existují tady aktivní zálohy, které jsou pod ministerstvem obrany a už tady máme první vlaštovku, kdy tenhle ten aktivní zálohovec byl vyslán do Afghánistánu na zahraniční misi, což na ministerstvo vnitra toto právo a možnost nemá. Tak jak to vidíte vy, pane Novotný? Ano, já takhle, Marka Obertela znám samozřejmě velmi dobře a musím říct, že je na tu případné, na to případné začlenění velmi dobře i připraven. Ano. Znám dobře i Jirku Kobzu, takže vím, že je seznámen jaksi se systémem, takže nedělá nic partizánsky. Oba dva pánové konec konců se dobře znají a zrovna taky Ivan Kratochvíl konec konců. A myslím si, že jako tento způsob uvažování je v pořádku naprosto. Ale to je to, co už jsem říkal na začátku. Tady se musíme rozhodnout, co je to ta vnitřní obrana a co to je to případné vnější použití síly. No, já upřímně řečeno bych rád, abychom měli i naší armádu nasměrovanou především na naší obranu hranic, ale to ještě znamená, že bude na těch hranicích přímo třeba rozmístěna, bude mít samozřejmě někdy svoje posádky a bude připravena bránit tuto zem a nebude se zbytečně potloukat po misích, kde nemá co dělat a kde nás kompromituje její účast, protože potom vypadáme sami jako kolonizátoři, přestože jsme nikdy nic nekolonizovali, tak mě ta role nepřijde důstojná. To je jedna věc. Ale za druhé u té policie zase, nebo případně u těch složek ministerstva vnitra, vidím tu mnohem větší vybavenost, proto brání v těch mírových časech tu hranici, protože se samozřejmě vztahuje na tu obranu hranic celá řada vnitro nebo předpisů ministerstva vnitra a proto jsou zase připravováni policisté anebo případně tedy lidé, kteří by potom té policii pomáhali. Takže dává to celé logiku. Tak a máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se? Ano, dobrý, slyšíme, povídejte. Vážený pane Kapele, zdravím i váženého pana Stanislava Novotného. Krásný pořad. A chci se zeptat na jmenovce pana Stanislava. Já jsem nedávno sledoval video, kdy se vracel na kole z hospody a já jsem volič SPD a on tam řekl, že tu jeho ochranku policejní neplatí daňový poplatník, ale platí je voliči SPD.
tak jak na to člověk může reagovat mimo trestního oznámení, protože jako obyčejný člověk v dnešním soudním systému nemá šanci se prostě nějakým způsobem to. Děkuju, bránit. Děkuju moc a přeju krásný večer. Naschledanou. Naschledanou. Tak to jsou zase jenom takové schválně, takové žvásty, protože státní orgány, stejně jako policie, jak i armáda, je placená ze státního rozpočtu, a to je tedy z našich daní, takže to neplatí jenom voliči SPD, ale podle mě to platí, Bepo, všichni lidé, kteří platí daně. Pane Novotný, máte k tomu něco? Ne, samozřejmě, ale asi bychom měli říct, že asi jde zřejmě o toho jmenovce Pavla Novotného, protože Novotných je, pokud já vím, v republice 24 tisíc. Takže asi bude o Pavla Novotného z Řepory. Takže jenom asi, aby všichni posluchači se zorientovali, a oni asi jsou zorientováni dostatečně. No jistě. Takže řeporýský starosta, no, samozřejmě zkouší tyhle ty své filipiky teď už do prázdna hodně, protože bych řekl, ono tím bulvárním způsobem, když vstoupíte do politiky, jako to udělal on, tak ono to nemá většinou dlouhého trvání, protože pak posléze se ukáže, že už se celý ten repertoár vypráznil, že je potom třeba být také trošku nějaký sofistikovanější názor na něco, že je třeba něco konkrétnějšího umět, jak si vymyslet, zvláště když se pletu do zahraniční politiky, jako to udělal on, těmi svými naučenými řečmi o vlasovcích, které se naučil od Pavla Žáčka, který za něm ho přijel instruovat tehdy do Řepory, aby uměl správně posvětit tu roli ruské osvobozenské armády, takže řekl bych, pro mě už je to taková už trošku minulost, bohužel, která nám ovšem vytváří velmi nepříjemnou přítomnost, to znamená, že Pavel Novotný jaksi trošku tady zapáchnul, no a teď tady ještě vede tyhle ty řeči, které svým způsobem už jsou nezajímavé, ale problém je, jak budeme odstraňovat škody. Tak ano, problém je, jaký budeme odstraňovat škody, protože tady je snaha nejenom u toho Novotného, ale u Hřiba, Koláře a podobných, ale i u tého demobloku celého kompleta Pirátů, je snaha co nejvíce, pokud mají tu možnost, poškodit naše snahy, naše vztahy obchodní a politické s těmi velmocemi, které Spojené státy označují za nepřítele číslo 1, což dneska už není Rusko, ale Čína, a nepřítele číslo 2, což je teda stále to Rusko. No a takže vy jste to řekl správně, že oni poslouchají příkazy toho našeho loutkovodiče. Tak, teď je mu telefonát ještě jeden. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jiří Stůj, Žilina. Zdravíme. Mám dotaz na pana Novotného jako minulého ministra vnitra. Jak by se postavil k situaci v Pelhřimovech s polskými vojáky, jestli je možnost jako nějak tam zasáhnout nebo nějak to řešit. Přece jenom je to cizí složka vojenská na našem území. Tak jenom takový názor. My už jsme se, pane Stůj, o tom bavili, ale pan Novotný určitě řekne ještě jednou svůj názor. Já jsem bohužel přišel později, takže poslechl si pak z archivu. Ale pan Novotný, prosím, pane Novotný, kdybyste to zkrátka zrekapituloval ještě tento dotaz, jak byste se zachoval vy. Děkuji. Prosím. Je to velmi jednoduché, tady se očekávala nějaká radikální reakce ministra vnitra. Ta nepřišla, samozřejmě ministra zahraničí, nebylo to řešeno na místě tak, aby byla ta veřejnost uklidněna, že opravdu šlo jenom o nějaký přehmat. Působili jsme v celé té situaci trapně, působili jsme jako někdo, kdo si klidně nechá zacházet s tou naší suverenitou takto libovolně, takže
potom to samozřejmě probouzí všechny možné historické reminiscence, zvláště když víme, co se dělo před druhou světovou válkou. Není to dobré, politici měli na to okamžitě reagovat, okamžitě se domluvit, to prostě není možné, aby byla na cizím území cizí armáda. Já jsem naprosto přesvědčený, taky poslední dotaz tohoto pořadu. Dobrý večer, zdravím oba pánové. Pane Novotný, co si myslíte na naší eventuální účasti v konfliktu NATO-Amerika-Rusko, jehož předzvěst naštěstí byla odpískána díky koronaviru a to bylo to cvičení Defend nebo Defender 20, kde jsme měli mít taky naši účast. Jak to hodnotíte? Tohleto cvičení, snahu o té provokace dodávám a naši účast tam v tom Pobaltí. No tak mě ta účast samozřejmě vadí, vadí mi to, že se tak jednoduše podvolujeme, že nedáváme najevo svůj vlastní postoj, jak říkám, že si nedovolíme, jak si vůbec, snad kromě našeho kupodivu, našeho velvyslance ve Spojených státech, Hynka Kmoníčka, který to říká poměrně veřejně, napadat i třeba to, že dodržujeme i nějaké sankce, které Spojené státy sami nedodržují proti ruské, že neodkrýváme to pokrytectví celého toho tlaku na to, abychom vytvářeli nějaký mediální dojem, zapojovali se do nějakých zbytečných provokací, do nějaké zbytečné nenávisti nebo šíření nenávisti do nějakého válečného štváctví a že jasně neřekneme prostě, že v některých věcech nejedeme, že nejsme dokonce schopni proto vytvářet i nějaké rozumné koalice. To znamená, máme tady třeba alespoň formálně jakousi V4, že se nesnažíme v tom prostoru se ohradit proti tomu zbytečnému vlastně vytváření napětí, kdy tady potichoučku třeba zvedáme mosty na dálnici, aby tam podjela ta správná vojenská vozidla a tak dále. A připravujeme se neustále na nějakou válku jedním směrem. Samozřejmě, že je dobře, když se připravujeme na případný konflikt. A je dobře, když budeme budovat svoji vlastní armádu, ale měli bychom ji budovat tak, abychom chránili svoje vlastní zájmy a ne, abychom se stali kanónem futrem a abychom tady byli jaksi jenom ku prospěchu zájmu cizích. Ano, my musíme říct, že podle doktríny, myslím, že se jmenuje Rose Steel, nebo Steel Rose, tak bojiště příštího konfliktu globálního by měla být zase Evropa. To by se Spojeným státům líbilo a my bychom to tady zase odnesli, protože většinu největší ta hrůza se vždycky za první i druhé války odehrávala v Evropě. Tak, samozřejmě souvisí to s mnoha dalšími věcmi, souvisí to s tím, že tady na minulém kongresu ODS nabízel její místopředseda Mošnov jako letiště, vojenské letiště pro Spojené státy. To opětovné pokusy umisťovat na naše území armádu okupační, v podstatě okupační, protože to nikdy jinak není, že když máte prostě na svém území cizí armádu, tak vždycky každý politik ví, že tady cizí armáda, že tím je omezena jeho politická manipulační možnost. Tím je omezena suverenita toho státu. Je to tak. Já doufám, že se ten... A navíc ještě on chtěl, dokonce ho hovořil o tom, že by to bylo strategické letiště. To znamená, když se řekne strategické, takže by tam byly ty nosiče jaderných pum. A to už by bylo opravdu ošajstli. Tak, samozřejmě tomu je třeba se nějak pokusit bránit, ale je pravda, že ti naši politici, jako jsme si říkali, v té zahraniční politice působí dojmem značné nekompetentnosti a ustrašenosti. No, já nevím, ale pane Novotný, třeba se dožijeme, že pan ministr zahraničí Petříček tam do konce volebního období nevydrží. Třeba se toho dožijeme. Já bych si to přál.
Říkám, zahraniční politika je věcí celé vlády. To je opravdu kolektivní odpovědnost. A vláda musí mít nějakou koncepci, která by byla tak odolná, že i při případné změně, při příchodu nějakých nových politických subjektů, které jsou jinak orientovány, tak by přece jenom nějaká důležitá osnova té politiky zůstala. A bohužel já postrádám tu koncepci. Hmm. To mi vadí. Hmm. To, jak říkám, některé sousední země to dokážou. Ano. My s tím máme velký problém. Máme s tím velký problém. Takže, pane Novotný, máme po 21. hodině. Já vám moc děkuju, že jste si na nás udělal čas a že jsme si popovídali o otázkách. Ani jsme nedoprobrali všechno. A já si zase za nějaký čas dovolím se vám ozvat a uděláme si repete. Ano? Já děkuju vám, posluchačům, a těším se do příště. Já vám přeji, aby se vám vaše práce dařila a pro dnešek vám přeji klidnou dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Stanislavem Novotným. My si teď poslechneme takovou pěknou písničku Michala Tučnýho a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia, které má pro vás připraveno velmi zajímavý pořad. A já si jenom anoncuji, že zítra od 19 hodin by měl si povídat s europoslancem panem doktorem Ivanem Davidem a všichni, kdo sledujete jeho publikační činnost, tak víte, že to je poslanec, který opravdu doslova a do písmene plní to, co voličům sliboval. Takže to je ode mě vše a přeju vám taky dobrou noc.